stanicemi. Zamýšlená akce byla státními orgány zakázána, proto Václavské náměstí s provokatéry i zvědavci bylo nejdříve v klidu vyklizeno. Měli i nějaké tyče nebo řetězy? Měli řetězy rozkovaný, na kterým byly na konci kuličky navařený, koutra ocelový. To většinou ty, jak se říká, pánkáči nebo tyhle ty mladé skupiny, ty to nosili po kapsách, no, boxéry, takovéhle věci měli u sebe, i kudly, zbraně, třeba jehlice na pletení, navařený očko na ní a takové věci se u těch demonstrantů zde teda jako objevily. Takový keci. Jak jsme vás informovali ve... Takhle to vůbec nebylo.